Nazdar všichni, vítejte zase u další epizody našeho singleplayerového let's play a jo, tak jenom ze začátku, abych vám zhruba ukázal, co jsem teďka dodělal mimo záznam. Tak na to dojdeme hnedka, jenom co ještě si vyrobím zo pár věcí. Tak, potřebuju iron dveře a potřebuju dřevěný pressure plate. A ideálně by byl jeden obsidiánový, ale bohužel máme menší problém momentálně se zdrojama. Takže obsidiánový momentálně musíme přežít bez něho. A jo, jsem si něco uvědomil, momentík, něco zpátky. Jo, nebyl zaplý herní mod, tak to je jedno. Každopádně toto jsem udělal mimo záznam. Tady takovejhle pěkný, tady jsem to i trošičku okrášlil, aby to vypadalo nějak hezký. A semka to půjdeme dát, ty dveře. Jenom tak, aby se dalo odsud chodit ven. Protože já furt potřebuji vlastně lítat ven i ze spodního patra. Dohromady už vidíte, že se to zarovnalo, jakmile jsem to tam dal. Už i vyrábíme pít a bohužel pro mě i hlínu. A co jsem udělal, co jsem předtím neměl, hnedka ukážu. Bohužel pak budu muset sehnat někde obsidián. Tak. A musel jsem semka, zapomněl jsem to předtím přidat ten fertilizer. Tady to jsem teďka dodělával. A každopádně dneska, jo, vidím, že už se stmívá venku. Buffer díky bohu funguje, jinak jo, tady jsem zakryl kabely, tady to trošku posunul. Tady to ještě upravil, i jsem posunul ty jemečkový kabely, takže vedou jinudy. Takže každopádně už se tady dá chodit. A není to takový šílený, jak to bývávalo. Tak a teďka půjdeme, jo vidím zvenku, ještě potřebuji osvětlit tu farmu, to je jedna věc. A MFSUčko je řekněme plný a MFEčko vesměs taky. Vždycky mám zežere chvilička, než to naběhne ten den. Takže to je paráda, to by všechno fungovalo a já jsem zase zapomněl, co jsem šel udělat. Jo, už jsem si vzpomněl. A tam vlastně nebudu to muset nějak hrotit, tam stačí, budeme vlastně do systému to dávat, když budeme importovat. Tohle možná trochu asi změníme místo a jdeme na import. Fuzzy se mě nechce zase využít. Myslím, že ho využiju, až někdy budu potřebovat. Tak makej chlapáku, makej. Hlavní je, že na to, aby se to udělalo, tak nemusím vůbec být doma. Což je dost dobrý. Ale to čekání mě furt tak jako tak nebaví. To je na každopádně kabel. Jeden kousek budu potřebovat. A importka furt stagnuje, jak vidím. Což absolutně netuším, čím to je. Tak. My dáme ten slime ball. A ty nemusíš vlastně používat ty blbe ten slime ball, když jsem tě nenaučil, jsem tě snad jinak dělat ten piston. Já jsem to zapomněl. A on potřebuje ten anebo rezin do prčic. Dobrý, to bude stačit. Tak, dobrý, ne, to bude makat. Set a ještě jich uděláme 8, ať máme do zásoby a nemusím to hrotit. Já nevím, já mám pocit, že jsem to tam dával, ten druhý recept, ale očividně, asi ne, no. A hned to je hotový. Paráda. Basic import, tu hodíme tady ze spodní strany. A bohužel pro mě to musím položit
z nižšího místa. Mohl bych to udělat z boku, ale proč to tak blbě dělat? Jo, dobrý, už to mizí. Nepotřebuju tam nic rychlého, sami víte, že to zrovna ani samo o sobě rychlý není. A jinak zase jsem na tady téhle hovadině spotřeboval šílený množství všech materiálů, co používám. A hlavně jsem na tom upotřeboval vantku. Což je na tom nejhorší. Teď jsem zkoušel antikavry, ale ty se moc neoplatily teda. Tak a my jdeme tady tohle trošičku zahladit. Jo, vypadá to pěkně, mám takový pocit. Tak, šup sem, šup tam. A jo. Tady potřebuju tu obsidiánku, dobrý. Jo, já myslím, že se mi to docela líbí, tohle. A hlavně je, že to vyrábí. Fertilizer jsem tam nastavil a tím pádem bychom měli v našem systému vidět trápit. A bude furt a furt přibývat, což je parádní. Což je přímo úplně luxusní, tady jsem to taky zadělal, aby to vypadalo pěkně. Přemýšlel jsem nad tím, že bych tady někde udělal motory a že třeba tady jakože dolů by byly schodky a vedlo to do místnosti, kde by byly boilery a jakože věci na ten steam a podobně. Ale jak říkám, to byly jenom takový nápady, jakový idei, jak bych to chtěl udělat, ale tady bychom tím pádem mohli udělat nějaký motory zase. A jak jinak? Jaký jiný motory? Než když už děláme peat-fired enginey, tak proč neudělat peat-fired? Teda děláme peat, tak proč neudělat peat-fired enginey? Tak, peat. Jo, tohle se zežere docela dost solidně kopru. Tak. Schválně. Bohužel pro mě Copper Gear to neumí. Ale díky bohu, Copper Gear je jednoduchý. Vyrobíme si jich pro začátek asi 10. A zase nemáme sklo. Tak aspoň 2 taky. To je dobré, že nic, nic, nic a pak to vyskočí třeba na 5 hnedka. No, 3 teďka a podobně. Hlavně, že to maká, no. A sakra. To není pěkný. Tam vlastně bylo jenom pár. Já mám jich 5. Dobrý, což bude vyžadovat pro nás, aby jsme rozšířili zas náš MEčkový systém a protáhli ho někam dál. Jo. A teď, kde ty motory uděláme? Jo, třeba bych to možná viděl. Tady ta stěna je taková prázdná, ale tady spíš možná pak udělám něco jako okno, protože tady je vidět ven vlastně. Takže něco tam možná udělám jako průchozí. Tady bych teda potenciálně asi chtěl tu chodbičku, nebo tady by mohly být schody dolů. A tam by vlastně někde byla další místnost, a nebo ne, tady dáme místnost. A motory by teda mohly být tady, aby to bylo blízko na napojení tady tomuhle, kde to pak jenom protáhnu rovně. Jo, to by šlo. To by šlo. Moc jich nemám. Takže to vypadá, že tady asi chci udělat, nebo že tady asi budu plánovat udělat kompletně celý ty systémy, co mám i na základně. Abych nemusel asi furt skákat. O, teď jsem dostal nápad, vlastně se chtěli ten portál. Ten uděláme tady. To půjde. A Jirka, Jirka. To půjde a knížka bude tady odsud ze zadní strany.
což potřebuje přístup, abych to tam mohl dát. Jo, to bude. Tam bude portál, pak abych se semka mohl dostat rychle. A teďka musíme udělat ty motory tady. Ale mezi tím jdeme dělat ty linkovací knížky. A jdeme udělat ten portál, protože furt budu muset teďka chodit jak na potvoru. Krystaly. Díky bohu, že jí máme tolik. Protože i to kvory jsem vlastně zapnul tu jednu chvíli. A ono stalo přímo nad krystalama, takže to dost tak se i využilo. Mám rád silktač. Fakt jako, protože nemusí člověk přepalovat pak stone a podobně. A tady mě chybí docela podstatná věc. Taky se mi líbí to, že máme jako 56 crafting tableů. To byla ta jedna chvíle, kdy jsem dostal amok. Tak. Book Receptacle. Ten přijde sem. A je to. Teď jdeme udělat knížky. Kdyby vás to zajímá, protože tady toto. Tak tedy, když vyběhám nahoru, ale kdybych běžel, tak nechci vyletět zpátky dolů. A my se teda jdeme stavit na základnu. Voilà, jsme doma. A kde je tady ten inkácký zmetek? Tak. A já mám pocit, že jsme jednu už udělali. A doprčit, jak to bylo teda. Jak se tomu nadává? Link panel. To jsem fakt nechtěl. To jsem taky znova nechtěl. Jsem celou dobu za to, že jsem to vlastně už udělal, no to je jedno. Jedna linking knížka, každopádně co nám tady došlo. Došel nám inkoust, ten se dělal z těch inksaků pitomých nevděčných. Tak, jinak. On se dá vlastně i transmutací udělat. A to je jedno, já hledám. To si děláte srandu, že to tady není doprčit. Oh my God. Ach jo. Takže zase určité stádium deprimace. A ne, proč to sakra nevidím? A noc. Každopádně jdeme najít nějaký skvěry venku. Tady tam určitě budou. To tě napadlo? Ne. Je, teď je to tady do prčic, proč jsem mu neviděl? Jo, dobrý. Vodou naplněný a dva ty. To půjde. A kde je mám zase já? Že já jsem je tam nechal, ne? Někde. Jo, tady takhle to je u mě pořád, jako... Něco ztratím, něco najdu a podobně. Třeba to, že se to dá... Udělat i v jednom bloku vody, to mě taky nikdy nenapadne a podobně. Tak, a tady by někdy, já vím, že mám za play furt ten magnet mod, ale mě to nechce ani vypínat. Je tam looting, takže by nám mohlo logicky dropnout víc. Jde o 4, no tak to je 8. Já nevím, jestli nemáme breed assist, nebo jak se tomu nadává. Kolik máme teď? 8, takže to je dobrý, máme z každého skvěda máme 8 jich dokonce. Oh yeah, tak tohle je party, to je skvědí party normálně. A dokonce tady je to vidět, že se očividně nějací jenom tak zabíjej. Takže, úplně boží.
to zaseklo ten zvuk. Tak. A máme to. Skvidi byli vyhubeni, což pro nás znamená jednoduchou věc. A to tu, že máme incoast. Což pro nás znamená panely. A to znamená linking knížku. To znamená hafo dalších věcí. Papíry došly právě. Tak a zase, ale letter by měl být někde na začátku, ne? Logicky. Tak očividně zase tak moc na začátku není. A druhá knížka. Tak jo, jdeme na to. Kam se chceme portovat, když projdeme? Řekl bych, že třeba asi sem a dívat se, já nevím, tady takhle jsou zvyklí. Takže takhle. Tak, jdeme do Jericha. A jdeme umístit na svý místečko právoplatný. A nahodit to. Tak, je to tam. A portál je funkční. Tak. What? Divný duplikovací bug. Pustý. Já jsem něco zapomněl. Ach jo. Tak, pojď ke mně. A my potřebujeme zpátky do základnu a udělat z tady tohohle zmetka intralinking. Intralinking, following už být nemusí. A bude se to jmenovat základna. Tak, a když už jsem tam byl, tak jsem rovnou mohl i udělat tu druhou, že? Ale to bychom nebyli my. A jdeme zpátky do sklepa. Tak, je to tam. Je to dobrý, je to úžasný. A... Sorry, ale jiný místo mě momentálně nenapadlo. A tohle vypadá jako... No ne, tohle je dobrý jako všechny. Díky bohu, fakt Silk Touch Forever. Tak. Tady to je výhoda, že tady mám krafťáky úplně všude. Nikdy si na to nemůžu stěžovat. A dobrý, já letím zpátky. Což je přesně ta druhá. Od téhle doby nebudeme muset ty knížky zas tak používat, což je parádní. Tak, na vrchu je pro mě přistávat takový neskladný, bych řekl. Takže bych to viděl na přistání někde asi tady. Takže jdeme na to, linkujeme. Máme to vlastně zblízko. Krok jedna. Přepsat. Jericho. Doufám, že tam není tvrdý, ale předpokládám, že ne. To bylo trochu neskladný, ale to je jedno. Je to dobrý, když to rozmyslím, tak můžu rychle zpátky zase. Paráda, funguje to. Úžasný. A tam se nedostanu jinak než takhle. Tak, paráda. Tadá!
Máme to hotový a vyjdeme zhruba na našem užitečnějším místě. To samo i na druhé straně. Jde o to, že potřebujeme získat obsidián. Obsidián je vlastně přes crafting úplně jednoduchý, takže to ani nemusím chodit tady, takže oh, to je rychlost tohle, to se mi fakt líbí. Potřebujeme sem. Teď. Medium stone. Už zase nemáme. A rovnou dva a ještě tři chlapáku. A wood. Wood. A hned ho máme dost. Jo, musím přehnout. A tak. A proč? No, tak proč je tři? No, já myslím, že můžu. On, no, tak pořád. A jo, tak ještě. A tak když už, tak už. No, tak proč ne, že jo? No, tak když už, tak ještě, no, tak. A je to vyřešený? A řekl bych, že obsidiánový teror jsme právě zažehnali. Takže si nemůžeme vůbec stěžovat. Cool. Domů potřebuju. Teďka bohužel skočit přes knížku. A strčíme do pulverizeru kompletní obsidián. Teď se tady zrovna dělá ten led, který jsem tomu dal. Díky bohu ten má zatím jako kdyby prioritu, protože dokud nedojde led, tak se tady ta pec neuvolní. Což mě asi vůbec moc nevadí. Mezitím se nám udělá obsidián, který pak spojíme s tím ledem, který nám teda dochází, nebo dochšel. Ale každopádně potřebujeme to sklo hodně rychle, protože jinak se cvokneme. Tohle to by mohlo už být docela lepší číslo, jakože 6 a 4. To má být 24, by to mělo být, což by mohlo stačit aspoň na chviličku na pokrytí našich potřeb. Tak. 24, jak říkám. Naplníme je. Kde už redstone nám zase dochází. Díky bohu to nespotřebovává tolik, takže to tak hrozný není. Ale 16 000 redstone je docela dobrý. Což mezi tím můžeme nechat, ať se udělá novej. Ať máme zase nějaký zásoby navíc. Dobrý, 27, to už je jednoznačně lepší číslo. No, teďka ještě doděláme další, což je paráda. Takže už to nebude tak šílený. Vlastně tyhle stroje, toto a ještě ještě pulverizer, protože jinak v ničem jiným se to nedá asi udělat. Tak to všechno bych asi potřeboval si sebou vzít. Nějak to nepůjde. No, hele, je to dobrý. Vezmeme 12, ještě uděláme z těch 12 a kompletní a mažeme domů. Tady už to ani nevyšlo, ten elektrum, a to vůbec ničemu nevadí. 67, máme ještě víc jak z takých. Což je úžasný. Na to už nevystačí tady tohle 100. Takže odejdeme ani ne s plnou zásobou. A teďka je vidět, že zase přišli dopily nějaký krámy. Nebo právě odešli, já nevím. Vždycky nepoznám, která ta animace je zrovna ta aktivní. Právě se dodělalo sklo. A nám došel redstone. Bohužel Magma Crucible očividně nemá energii. A on je noc. Ale když nad tím tak teďka přemýšlím, takže to, že Magma Crucible nemá energii, je nějaký trochu podezřelý. Kam běžím? Jak seš na tom teďka, chlapáku? Tak to je hodně divný. Tomu teďka dojde.
Aj, aj. A jestli já jsem to teďka někdy nerozbil vlastně. Já jsem tady dělal kraviny s těma kabelama všelijakýma. To je z druhé strany, tam se nedostanu jinudy než z vrchu. A ze zadní strany. Což by znamenalo. Jaha. To je dobrý, no, já jsem fakt borec. Zapomenou na celý zařízení, to je fakt dobrý, no. To se vyplatí. Ale aspoň jsem to konečně opravil, no. To bylo nějaký divný, že to je tak extrémně pomalý. No, to je tempo, konečně. Konečně. Takhle to má vypadat celou dobu, jako. To už to pomalu nestíhá plnit, aniž by to tam nemělo nějaký dost velký zásoby. No, paráda, úžasný, už to bude hotový. A tady nebudu muset útrpně čekat. Hurá, je to vyřešený. Hustý. Parádní. Tohle to už nechám běžet. Kolik tady toho redstoneu ještě je? No, dobrý, to je ideální. Jdeme dozadu, když už jsme ten portál udělali. A stejně navíc potřebuju semka rozklepa. Tady je potřeba víc místa na pohyb trochu. Jo, tady to pak musím udělat. Pěkně zahladit, aby to vypadalo pěkně. Což udělám zase jenom partou kávoru a je to vyřešený. A s tím, že... Kolik je tady místa? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. To je úplně ideální. To bude i vypadat docela pěkně. Tady bude ME-čkový zásobování vlastně. A bohužel tam, myslím, bude muset být i odsávání a podobně. Což je podle mě docela nevýhodný. Co já vím, odkud to oddělá, tady tak. Budíš. A motory. A já jsem jich udělal jenom pět vlastně, do prčic. To mě celou dobu deptá šíleně, to, že to bude mě blbý počet a že to nebude sedět jako přesně do prostředka a podobně, a já to mám přes celou dobu správně. Dobrý, no. Ale vy všichni víte, že moje já matematika to nejde dohromady. Tak, dobrý. Tady vlastně, a tady se budou produkovat ty aše, takže to bude muset potřebovat i mět odsávání. Což znamená, no to jsem fakt nechtěl, kobl. A dočasně... Jo. A to budou... Na to budou potřeba import. Takže pět importek. Jo, bude vlastně vyklízet, bude to dávat do systému, takže importovat, jo. Nic, to chviličku potrvá, než se to vyrobí, mezi tím můžu vyházet nějaký ty odpadky. Co nepotřebuju, Taumonomikon s tím zatím dělat nebudeme. A brýlky taky nepotřeba, bucket zatím taky nehledáme. A mezi tím už máme hotový tyhle potvoráky. Jo. A jdeme na to. Sem. Došáhneme všude? Sem, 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 sem. Cool, je to vyřešený. A znova nahoru, nahoru. A tady to bude jenom tak a tak. Yes. Peparáda. Jo, to se mně možná nepovedlo, to budu muset udělat trošičku jiná.
To je tudy má. Takhle, takhle. A s tím, že to projde a půjde to paralelně s tím? Ne. To nepůjde. Tak to protáhneme podlahu a je to vyřešené a nemusím to vůbec hrotit. To bude asi úplně nejlepší. Tak pauza, já se jenom podívám, kolik to máme a hned jsem zpátky. Wow, já na to mám snad čuch na to. Na to přesně, kolik je vždycky času. Tak jo, co jsme v tomhle díle udělali? Rozjeli jsme náš barák, máme portály. Tady jste viděli, co jsem s tím udělal. Udělali jsme nasávání, nachystali jsme si motory. Teďka už to jenom chce udělat na exportování. Což se udělá za chviličku, pak to upgradeuju na další úroveň. Což bude v každém stack peaku to udržovat. Applied Energy Sticks, to pak protáhnu, kdo ví, kudy má. A možná by to mohlo jít tady. S tím, že bych to zakavroval. Ono to vlastně může jít jeden ten bod nad stropem. To vůbec není špatný nápad. Jo, tady není zrovna moc místa. Nebo to taky může jít pod podlahou, no to by asi taková nejideálnější varianta. Pro tady ještě půjdou, což znamená, že to bude asi semka to povede. A tady má, tudy má, tudy má, tudy má. A semka. Do tady téhle změti eméčkových kabelů. Tak si ještě vezmeme. Logicky můžu používat už i tady tyhle sty. S tím problém nebude. Ty modry jsou jenom na takový to, když to tahám venkem. No což je asi stejně nechám, ať to neopotřebovávám zbytečně tady ty hezčí. A vezmeme si tady tu ošklivou variantu. Takovou rezatou bych řekl. Tak, nahoru. A semle. Ty už budou propojený, to už je jiná. Hustý. Problém vyřešen. Teďka covery. A já ještě budu potřebovat nahoru. Tam to možná bude chtít holou covery asi. No to je jedno, každopádně jdeme nahoru. A já potřebuji udělat to kraftění. Pět procesorů potřebuju. Assembly nejdřív. Já už to letí. Dobrý. A já budu potřebovat, to jsou exportky vlastně, a teďka ty upgradeujeme všechny. Nice, paráda. Zpátky dolů. Jdeme je pospřipojovat. A zkusit, jak se to bude chovat, když tady před to dáme ten cover. Právě nejsem jistý, jestli to bude s tím spolupracovat nebo ne. Tak schválně. Funguje to. Logicky bych tady tím pádem nemusel dávat vůbec nikdy a nikde holou covery. Což je docela dobrý. Což je docela doopravdy dobrý. Protože jim to řekl bych krade práci.
No, už jsem tam byl. Tam? Tam? No tam ne. Ale... Tam. Jo, přesně tak, máme to hotový. Je to úžasný. Logicky by tady tenhle cover měl fungovat i tady tak, když bych ho dal. Ale já nechci, aby to vypadalo až tak nereálně. A proto tam dám ten hollow. S tou dírou. Ono to pak bude vypadat tak víc cool. Jo. Je to trošičku vidět, že tam je ten stín. Ale proč? Kdo by to vrotil? No fuel. A já teď jediný, co musím udělat, tak je jim tohle nastavit. Hustý. Tenhle tesarák nemá jaký nastavení. Send and receive, tudíž bude nabíjet i základnu, kdyby náhodou. Cool. Dobrý. Pak tady musíme nastavit něco, co je bude zapínat. Což bude docela komplikovaný na realizaci, když jsme tomu zabrali ty nejrozumnější místa, takže přemýšlím, jak to uděláme. Ale zase vidím, že je noc. Takže hurá nahoru. Jo, ale ne tady. Jo, jsem se chtěl. Tak. Zdy. A jo, ještě. A rovnou, když už na to pamatuju. Já už jsem na to, už jsem na tohle něco zapomněl. Tak, tak, tak. Cool. Jenom pauza hned zpátky. Jo, sorry, vždycky tady tyhle ty nenápadný rychlý pauzy. Tak. Dobrý. A teďka co? Tady je vidět, že není světlo vlastně vždycky. A tady taky ne. A logicky by mohl dát i sem. A když už jsem v tom, tak i tady tohle. I tady tohle. I tady tohle. I tady tohle. A když už jsem v tom, tak opravdu i tady tohle. Tak. Cool. Tak, jinak doufám, že jsem mi uspokojil vaše otázky ohledně bitvarem. Když co si vlastně uvědomil, takže jsem doteďka nečetl komentáře pod videem. Takže to brzo zjistíme, jestli jste něco chtěli vědět. To je škoda. Na to jsem zapomněl. Beat? Žádnej, protože se už plní do těch cool motůrků. Nic, jedna, nic, dva, 41. Je to dobrý. Se zapnutím toho systému počkáme, až už toho budeme mít trošičku víc. Pre zatím přece jenom je nám to k ničemu. A já nevím. A zítra? A ne, ne zítra vlastně. Až v pátek, protože čtvrtek je vlastně volno. Jo, tak asi doděláme nějaký ty thermal expansion přístroje a asi dáme semka. Ten krafták pak asi posunu, já nevím kam, už vím, možná tam, ne, co? A nebo tam necháme. A bude tady Crucible, Transposer a Pulverizer a ta furnejská kůl. Tady máme, kdyby náhodou jsem měl někdy v plánu to připojit, tak ať vím, že to tady je. Jinak jo, každopádně doufám, že se vám líbí styl, jaký to tady je postavený. Ještě si počkejte, až uvidíte to, jak mám v plánu udělat ty boilery. Nemám kompletně tohle z toho udělat jako vlastně nějaký větší komplex. Ale tentokrát se v tom chci docela vyřádit. Jo, logicky tady tohle z toho by mělo brát taky. A není to jako hollow cover, takže já to tady nebudu momentálně hrotit. A pak dodělám hollow cover jako nový. Což můžu vlastně i teďka. A sakra. Kde seš? Já vím, že tady seš.
Taky jste slyšeli toho Endermana, že jo? Já vím, že se mě snaží dostat do baráku od té doby, co mi tam donesli tuhle zase ten písek. Já vím, že tady někde bude. Abys tak se schoval, jsme tady někde. O, oh, to není pěkný. Pauza. Kriste, pane, to asi je zastaralé, pak tam vyskáče ještě 50 dalších tabulek. To je jedno. Jo, já jsem tady vlastně chtěl ty kavry, abych je tady dál, jo. A samozřejmě, že pak zase chytnu tady tuhle tu moju potvůrku a omlátím s tím tady postupně půlku stropu. Tady je o to, že ona má šílenou spotřebu, jakože opotřebovává se hrozně rychle. Ale tohle ve skutečnosti nejde omlátit. Ale strašně se mi líbí. Až teprve teďka jsem ji začal vlastně používat tady díky tady tomuhle tomu baráku. Abych se s tím furt nemusel mořit a dělat to manuálně. Ono to šetří práci úplně nehorázně. Jo, já myslím, že to je teda ode mě všechno k tady tyhle epizodě a však to znáte, hrajte Scraft, mějte se fajn a prostě a jednoduše čau.